ještě musím říct to. Ale možná, říkám možná, příští rok budu říkat vánoční věc bez papíru. To je pěkný, holky. Když si podíváme na tento rok, můžu určitě říct, že byl pro nás závod velmi úspěšný. Vy jste k tomu přišli nasazení, vypřeli vaším nasazením a práci víkendem. Za to vám moc děkuji. Vyslali jsme hodně nových projektů. Všechny SCA, obchody, firmy Daimler a BMW a taky projekt nového Volkswagen Passat. Tato výroba bude mít pozitivní dopad na náš závod. Výroba těchto nádrží začne v roce 2013. Tyto jsou nejponědnější generace nádrží. Jsem si jistý, že budoucnost Vortexu je zajištěna na mnoho roků dopředu. Ale myslím, že dnes večer se chceme věnovat něčemu jinému. Je vánoční čas a můžeme se těšit na hezké chvíle, které strávíme s našimi poraněmi. Rodina, přátelé a jejich láska a zdraví jsou pro nás to nejdůležitější. Všichni vám hezké a klidné Vánoce a hned už je těším na naší vánoční party. Závěrem bych chtěl poděkovat Mantě za výbornou přípravu a organizaci naší vánoční party. Děkuji za pozornost a přeji vám hezký večer.